No honem ukaž. Ukaž, co ty děláš. No honem. No honem. Kam ty letíš? Eli? Kam ty letíš, Eliško? No honem. Kam běžíš? No teda, kulílí. No ty jsi šikovná. No ty jsi šikovná, jak ty to umíš. No jasně. Šikulko, no tobě to jde. No jasně. Uděláš kulílí ještě? Kulílí. Eliško. Eliško, kuk. Eli. Elinko. Eliško. Eliško. Eliško, kuk. Eli. Eliško. No ahoj.